Ahoj. Jsi tady na douče? Jo. Je tady Tereska. Tak, tohle je kaple svatého Antonína. Tady máme s sebou ty nejkrásnější turistické trasy. Dnes začínáme točit od chatky. Tady to je Javorník na Šumavě. Tady. Tak. Tak jdeme podívat do kapličky. Tady je svatý Antonínek. No. On je hodnej. To máme auto. A mažeme na ten Javorník. Tak to je rozhledna. Jmenuje se Kostermanova. Tady to mrdě pořád štěká. To děti. Půjdeme ticho, půjdeme nahoru. Ježiš, promiň. Tam začali lidi. Já to je výška. To je paráda. To nádherný. Tak. Ještě tady. A jdeme zpátky, jo? A jdeme teď na Královský kámen, to jsou toalety. Tady po modrý, hezky po modrý. Tak, švihej. A počkej tam na mě. Je vytvořená kamenná zídka. Nevím, co protíná, jestli vede k tomu kamenu. Tak mažem po modrý. Tak, ještě 2 kilometry. To se asi táhne k němu. Je paráda. Různý houbičky, bílý houby. Nevím, co to je vůbec. Mluvčí. Jo, jsou vidět. Borůvky. Tak jdeme dál. Je to náročnější. Tereska zvládá, šikovná. Můrky. Terezo, nes to. Otrávíš se. Se to jmenuje Krásná vyhlídka, tudy jsme přišli. Tak. Ukaž. My půjdeme tady, po zelený. Musíme do toho Javorníku, na parkoviště. Má to 975 metrů. A nejmenší turista je tady. To hezky. Těch šutrů. Tereno.
Už nemůže. Slíbila jsem jí řízek.